Zdravím a vítám vás v pořadu Truth Over News. Ve světle obvinění ruského oligarchy Olega Deripaski ministerstvem spravedlnosti jsme si řekli, že stojí za to prozkoumat Deripaskovy vazby na různé osoby zapojené do kauzy Spygate, známej jako Russiagate. Aby bylo hned na začátku zcela jasné, nesnažíme se tvrdit, že Deripaska je nějak hodný nebo obdivuhodný člověk. Právě naopak. Domníváme se, že Deripaska mohl ve skutečnosti sloužit jako iniciátor stýlova spisu při své neustále snaze o získání amerického víza. Zkoumání Deripaskových kontaktů s řadou vysoce postavených a významných osobností v průběhu let je překvapivě poučné.